O balerínách jako oblíbené obuvi mnoha žen si budu povídat s Lenkou Zelenohorskou, osobní stylistkou a majitelkou butiku InDivine. Lenko, dobrý den. Dobrý den. Sama máte krásné zlaté. Děkuji. Tak pojďme říct, proč jsou balerínky také tak masově oblíbené jako třeba tenisky a kde se vůbec vzaly? Tak balerínka od slova balet. Takže byly to původně taneční boty a protože byly tak pohodlné, tak v roce 1940 je obuvníci vlastně převzali a udělali z toho vlastně masovou záležitost. Začali nosit herečky jako Audrey Hepburn a tím vlastně to pro dámy otevřeli. Mm-hmm. Máme tady spoustu jich na stole a krásných, tak pojďme říct, jsou některé z nich univerzální nebo naopak velmi trendy? Tak univerzální obuv jsou vždycky ty, které jsou v těch nude odstínech, velice jemné, subtilní. Tady klasické vlastně podrážky, které jsou z toho kaučuku, měkoučké, z jemné kůže. Tyhle jsou trendové, protože samozřejmě mají výraznější barvu, ale celý ten design je velice jemný. Má i příjemnou tu špičku, že je to vlastně do hranatá, není to úplně do kulata, krásně to drží na noze. Tyhle ty botky už jsou trošku přizpůsobené tomu elegantnějšímu stylu, ale zase velice pohodlné. Je to vlastně ozvláštění i tou sponou. A to jsou takové jako relativně univerzální boty do každého šatníku. Tak a do každého šatníku k čemu? Pojďme říct, k čemu je nosit. Tak balerinky musí být samozřejmě zase oblíbenou součástí. Já třeba osobně je úplně nemám ráda, protože jsou ploché, ale k čemu je nosit? Dají se nosit k džínám, tam bych jako brala to, že musí být vždycky vidět kotník, protože ta bota je velice subtilní a vlastně ukazuje na tu nohu té majitelky, takže kratší džínovina, která končí vlastně nad tím kotníkem. Cigaretové kalhoty k tomu můžou být, můžou se k tomu nosit samozřejmě minisukně, v podstatě i k nějakým jako úzkým tubovým šatům. Takže je to docela univerzální bota. Je to univerzální bota, ale k jemnějšímu, subtilnějšímu vlastně outfitu. Vy jste, Lenko, řekla, že nemáte moc ráda ty ploché, ale já tady vidím i takové varianty, kde je vlastně, dá se říct, podpatek u toho. Tak pro koho a jak? Ano, tak už to působí elegantněji. V podstatě letos se používá velice ty pásky, je to trendy a je to takový styl Mary Jane. Je to královská bota i tím, že je do toho hranata, že se používají tyhle ty nude odstíny, které působí velice sofistikovaně, elegantně. Jsou vhodné i pro starší dámy, protože působí mladistvě. Dá se ozvláštnit vlastně sponou, kterou tady vidíte, a tím ta bota získá vlastně na efektu. Mm-hmm. Říkala jste, k čemu je nosit, k čemu vypadají hezky, k čemu je naopak nenosit, anebo kdo by se jim měl vyhnout z žen? Tak já určitě vnímám celou postavu dámy, takže ženy, které mají přece trošku jako silnější lýtka a nemají hezké kotníky, tak tato obuv není úplně pro ně vhodná. Samozřejmě dá se s tím pracovat i s tou proporcí, která prodlužuje tu nohu, ale brala bych to skutečně pro ženy, které jsou štíhlejší v těch nohách. Mm-hmm, vypadá to pak lépe. Ano. Lenko, jsou balerinky pohodlné, nebo jsou některé z nich pohodlnější a některé méně? Podle čeho vybírat, když to pro mě by měla být bota, v které musím vydržet celý den? Určitě pohodlné jsou, proto jsou tak oblíbené. Dala bych asi důraz na tu podrážku, která je gumová, někdy bývá i malinko, samozřejmě vyšší ten podpatek. Takže zase je to o těch materiálech, protože pokud volím balerinku, která je z umělých jako nepřírodních materiálů nebo tvrdých, tak ta noha v tom skutečně celý den jako trpí. Mm-hmm. Takže zase bych se postarala o to, aby ta bota byla spíše v kožená. Samozřejmě spousta žen chce bot mít hodně, takzvaně bot není nikdy dost. Takže pokud to mám jako trendy, záležitost na 1-2 hodiny, tak OK, kupte si botu, která je k tomu jako cenově přijatelná, ale pokud to chci vydržet celý den, tak bych měla mít prostě dobré boty. Ještě tady možná doplním, že je vhodné, to je zkušenosti od klientek, mít těch bot skutečně více a nechat ty boty třeba jeden den odpočinout a střídat je, aby se i ta kůže vlastně
jako uschla, vyvětrala, aby si ta noha vlastně i odpočinula, i ta bota si odpočinula, tak přesně. A když jsem se ptala, jestli jsou pro každého, tak takové speciální, třeba někdo je nosit vůbec nemůže, protože mu padají z nohy. Tak dá se třeba říct, jak by mělo vypadat chodidlo, nebo naopak, kdo balerínku prostě nebude moc obou? Já si myslím, že může v tom pomoct pásky nebo gumičky, které se vlastně k tomu přidělávají. Pokud ženy mají jako subtilnější a uší vlastně tenhle tu část nohy, tak to je to tam prostě náročnější. Pro mě to přesně je v tomhletom momentu, že mám tady úzkou nohu a vypadává mi z toho. Takže proto je nenosím. Tak je to o každé z nás, co preferujeme. A co vyzkouší. A pak tady máme ještě na závěr jednu takovou drobnou modifikaci. To jsou vlastně mokasíny, nebo modifikaci, to je jiná bota, ale tak nějak asi vypadá podobně nebo k podobným outfitům. Mokasínky jsou velice trendy už posledních pár let. Takže doporučuji jako variantu těch otevřených vlastně bot do teď tohle období jaro ideální. Tyhle ty jsou brané jako zimní bota, takže se dají nosit i s punčochama, s ponožkama. Doporučuji dámám se inspirovat na různých webech, serverech, jak se prostě boty dají kombinovat s ponožkama. Je to zajímavá vlastně o zvláštní toho outfitu.